Ahojky, tady vaše Fialka, já vás vítám u nového videa a dneska se podíváme na krimi případ, kdy přišla o život mladá Japonka, která byla v Austrálii. Není to úplně dlouhý případ, ale tak doufám, že to nevadí. Tento případ je vyřešený, akorát, že tam úplně není právě zveřejněna identita toho pachatele. A v tom příběhu se dozvíte, proč tomu tak je. Každopádně teďka už se pohodlně posaďte a jdeme na to. Michiko Okuyama se narodila v roce 1974 nebo 1975. Byla to Japonka, která vyrůstala v Yokohamě. Už od dětství ji zajímaly oceány a taky doufala, že navštíví velký bariérový útes. Po zakončení školy pracovala jako instruktorka plavání a získala taky certifikaci Master Scuba Diver. V roce 1997 úspěšně požádala o 12-měsíční pracovní vízum, které jí umožnilo vycestovat do Austrálie, aby se mohla stát plně kvalifikovaným potápěčem. Sice neuměla dost dobře anglicky, takže jí bylo jasné, že se tam bude setkávat s takovou nějakou jazykovou bariérou, ale ani to jí nezastavilo. Do Austrálie se přestěhovala a rozhodla se tedy tam procvičit svoje schopnosti a samozřejmě si taky prohlídnout ten velký útes. Do Austrálie dorazila 14. září 1997, konkrétně dorazila do města Cairns na dálném severu Queenslandu, což je místo, které si vybrala, protože je to prosperující turistické centrum a taky je to právě odtamtud nejblíž k útesu. Začala obývat byt, který asi částečně financovali rodiče a ten byt měla pronajatý a nacházel se v centru města a měla tam ještě nějakou spolubydlící. Se svými rodiči potom mluvila po telefonu 19. září, aby je informovala o tom, jak se zabydluje a jak to tam vlastně celkově vypadá. Řekla, že je spokojená se svým čistým bytem a svoji spolubydlící popsala jako přátelskou. Kolem 11.30 20. září 1997 Michiko opustila svůj byt a svoji spolubydlící řekla, že má v plánu něco nakoupit. Byla normálně oblečená, neměla na sobě třeba žádné společenské oblečení nebo něco takového a měla sebou tašku. Nasedla na autobus a potom vystoupila poblíž Cairnské pošty, aby poslala nějaké dopisy přátelům a rodině v Japonsku. Poté si v supermarketu Woolworths koupila nějaké věci, ze kterých si chtěla uvařit večeři. Když se ale nevrátila zpátky do bytu, její spolubydlící začala být nervózní, ale předpokládala, že se Michiko jenom někde třeba zdržela nebo tak něco. Po nějaké době už jí to ale opravdu bylo divný, takže radši zavolala jejím rodičům a ti byli taky znepokojení. 22. září 1997 nahlásili pohřešování policii v Cairns. Její rodiče Mikio a Toshi Okuyamovi přijeli do Cairns 25. září 1997. Prostřednictvím tlumočníka byli informováni queenslandskou policií o tom, že se samozřejmě snaží ze všech sil jejich dceru najít. To zahrnovalo rozsáhlé pátrání po celém městě, zveřejňování její podoby a dalších podrobností v místních médiích, vylepování plakátů a tak podobně. 5. října 1997 bylo její svlečené tělo nalezeno v bažině. V zadní části domu na předměstí Manuda obyvatelem vracejícím se z dovolené. Ten objevil její ostatky poté, co šel prozkoumat nepříjemný zápach, který cítil. Její rozkládající se tělo bylo pokryto palmovými listy a hlínou. Zubní záznamy byly použité k potvrzení její totožnosti. Při pitvě bylo odhaleno, že Michiko byla bitá a utrpěla četné zlomeniny obličeje. Oficiální příčinou bylo vdechnutí krve. Celý tento případ byl označený za násilný případ. Vzhledem k pokročilému stavu rozkladu nebylo možné určit, zda byla i intimně napadena. Během razie v jednom z domů v Cairns City 7. října 1997 byl zatčen 16-letý kluk. Ten stál 8. října 1997 před soudem pro děti a mladistvé v Cairns obviněný z velmi vážného zločinu. Později byl držen ve vazbě až do soudního jednání 19. prosince 1997. V médiích se objevila zpráva, že chlapec opustil školu ve 14 letech a odcizil se své rodině. Že žil v karavanu a nedávno se snažil získat nějakou práci, ale úplně se mu to nepodařilo.
Měla to být snad práce, kde by dělal asistenta operátora televizní kamery na místní stanici Network 10. Bylo oznámeno, že kontaktoval televizní stanici a mluvil o tom, že na ulicích není úplně bezpečno. V den zmizení Michiko nechal svou fotku publikovat v Cairns Post v nesouvisejícím článku poté, co oslovil noviny, že našel na ulici 7 použitých injekčních stříkaček. Tato fotografie byla znovu zveřejněna v The Sun Herald dne 12. října 1997 po jeho soudním řízení. Podle zákonu Queenslandu jeho identita nebyla známa. A to platí vlastně pořád. V oficiálních soudních dokumentech byl chlapec vždy označován pouze jako D. U nejvyššího soudu Queenslandu byl zahájen 8denní proces, během kterého soud vyslechl důkazy od obžaloby a dozvěděl se, že ten kluk nalákal Michiko do nepoužívané budovy Elphinstone LTD v Grafton Street a uvěznil ji ve zvukotěsném trezoru, kde ji držel v zajetí a kde ji taky krutě napadl, praštěl hlavou o zeď a tak podobně. Poté, co chlapec nechal nejdříve její tělo několik dní v trezoru, se vrátil do budovy a její tělo dal do koše na kolečkách a poté její ostatky vláčel ulicemi za bílého dne, dokud je nevyhodil do bažiny poblíž Trinity Bay State High School v Manundě, kde byly nakonec nalezené. Když policie provedla razii ve skladu, našla tam stopy po jejím těle a v budově byly taky nalezeny potraviny, které koupila v supermarketu. V karavanu toho kluka našli taky nějaké trofeje, včetně jejího oblečení. 23. září 1998 se porota radila pouhých 50 minut a zhledala chlapce s jiným z velmi závažného trestného činu vůči Michiko. Když soudce Stanley Jones 8. listopadu 1998 vynesl rozsudek, tak tento kluk se stal prvním nezletilým v Queenslandu, který byl soudy odsouzen k doživotnímu vězení. Jones řekl, že tady tento případ byl násilný a zvlášť ohavný a děsivý, přičemž to vlastně splňuje předpoklady pro to, aby pachatel tady tohoto činu dostal doživotní trest. Chlapcovo odvolání proti přísnosti trestu v roce 1999 neuspělo. Jeho právník tvrdil, že tady toto nebylo nějak zvlášť bezohledné a že snížení trestu na přibližně 15 let by bylo vhodnější vzhledem k jeho nízkému věku. 3 soudci odvolacího soudu potvrdili původní doživotní trest, který byl uložen kvůli brutální povaze tady tohoto činu. Když tomu klukovi bylo 17, byl převezen z vazby pro mladistvé do věznice pro dospělé. Vztahovala se na něj maximální 15-letá doba nepodmínečného propuštění. O podmínečné propuštění požádal v roce 2013 z Woodfordského nápravného střediska. Po 2 dotazech ze strany médií v roce 2018 se nyní říká, že svůj trest už dokončil v říjnu 2017 a že tedy je znovu na svobodě. Otec toho kluka taky poskytl rozhovor pro Cairns Post, jinak i jeho identita zůstává samozřejmě neznámá. Řekl, že by se cítil povinen omluvit se rodině Okuyamových, pokud by si byli jistý, že tady tento čin skutečně jeho syn spáchal. Uvedl však, že nevěří tomu, že jeho syn spáchal tento čin, protože nevěří tomu, že jeho syn by byl schopný udělat něco takového. Konkrétně uvedl: kdybych věděl, že to byl můj syn, kdo skutečně připravil o život tuto mladou ženu, cítil bych povinnost se její rodině omluvit. Ale takový čin prostě není schopný spáchat. Dokonce i předtím, než byl odsouzen, mi můj syn řekl, že to neudělal. Nemohu se omluvit za něco, o čem nevím, jestli se tak skutečně stalo. A co bylo do značné míry založeno na nepřímých důkazech. Dokud nebudu přesvědčený, že to můj syn skutečně spáchal, budu i nadále stát při něm. Podle chlapcova otce přišli jeho syn a 20-letá dcera do tohoto města, aby s ním bydleli přibližně 4 roky před tímto případem. Jejich matka bydlela na Slunečném pobřeží. Otec přiznal, že jeho 2 děti byly z nešťastného a rozvráceného manželství, ve kterém se potýkal s alkoholismem. Taky uvedl, že od roku 1991 byl od své manželky odloučený. Tělo Michiko bylo soukromně zpopelněno v Cairns a její rodina rozprášila část jejího popela na velký bariérový útes, než odvezli zbývající popel zpět do Japonska.
Při odjezdu z Cairns byli její rodiče na letišti více než hodinu utěšováni místními obyvateli a zaměstnanci letiště, kteří jim říkali, že samozřejmě je mrzí to, co se stalo jejich dceři. Toší matka Michiko prostřednictvím tlumočníka sdělila shromáždění, že rodina neviní město ani stát z toho, co se stalo její dceři, a poděkovala jim za pomoc. Navzdory podpoře, jakou komunita projevila, tak tady tento případ podnítil zkoumání toho, jak se v Cairns zachází s asijskými turisty. Podle kriminologa Paula Wilsona existovaly důkazy o obtěžování Asiatů tady na tomto místě, přičemž se ale jedná o město, kde byl celkově třeba i problém s násilím v místních hospodách. Novinář a autor Robert Wright z Cairns řekl, že nadešel čas otevřeně řešit problémy související s kriminalitou v Cairns, včetně útoků na turisty. Wright vyjádřil frustraci z toho, že byl označen za člověka, který je proti Cairns, a to kdykoliv, kdy v podstatě uvedl, že by chtěl řešit tady tyto problémy. Taky poznamenal, že zejména útoky na japonské turisty byly dlouhou dobu bagatelizovány. Přesto přístup k případu Michiko byl jiný, kdy z Brisbane přiletělo 15 detektivů, policie si najala tlumočníky, přijeli novináři z Japonska a dokonce přišla i federální ministryně cestovního ruchu. Případ se dostal na titulky všech médií. V roce 1998 k prvnímu výročí tady tohoto případu byla komunitou v Cairns a městskou radou Cairns a místní japonskou komunitou postavena pamětní zahrádka. Dobrovolní správci John a Louisa Graveovi udržovali památník od jeho postavení. Měli samozřejmě trvalé problémy týkající se udržování toho místa bez odpadků a neustále odstraňovali nějaké špinavé plenky, injekční stříkačky, nedopalky cigaret i lidské extrementy z té zahrádky. V roce 2021 Gravesovi vyjádřili obavy o to, kdo bude udržovat památník, až oni toho nebudou schopni. A to zvlášť poté, co byla Johnu Gravesovi diagnostikována osteoartróza. Jinak o tady tento případ se samozřejmě zajímala i japonská média, která začala mít trochu takové nepřátelské tendence právě vůči Austrálii. Federální ministr cestovního ruchu Andrew Thompson, znepokojený škodou, kterou zpravodajství způsobilo obrazu Austrálie jakožto turistické destinace, navštívil 7. října Cairns, kde zhromáždil tady několik tady těch japonských médií. Thompson poskytl japonským novinářům rozhovory, mluvil jejich jazykem a naléhal na ně, aby nereagovali přehnaně. Navzdory tomu média v Japonsku vykreslovala Austrálii jako stále více násilnou a nenávistnou zem. Některé časopisy spojovaly případ Michiko s názory federální političky Pauline Hanson, která se dostala do popředí po svém prvním projevu v australském parlamentu, ve kterém kritizovala asijskou imigraci a řekla, že Austrálii hrozí zaplavení Asiaty. Noviny Sankey tvrdily, že v Cairns přetrvává problém s muži, kteří často obtěžují mladé japonské ženy. Noviny citovaly japonského obyvatele, který uváděl, že se místní muži v Cairns chlubí tím, že japonské ženy jsou snadným cílem, protože jsou prý poddajnější a často se neumí úplně ozvat. Noviny taky tvrdily, že tady tento případ vyvolal hluboký neklid v australské japonské komunitě. Shuken Yosei publikoval článek naznačující, že Cairns není bezpečné místo pro ženy, zatímco Shuken Gendai publikoval článek kritizující způsob, jakým byla Michiko oblečená v době jejího zmizení. Bratr Michiko, Hideo Okuyama, si po návratu z identifikace těla své sestry stěžoval, že se to na letišti Narita v Tokiu hemžilo japonskými médii. Byl taky frustrován tím, jak byla Austrálie zobrazována japonskými médii, což ho právě přimělo k vytvoření webové stránky ve snaze poskytnout přesné zobrazení toho, co se stalo. Hideo na své webové stránce napsal: "Nechci, aby někdo špatně pochopil Cairns nebo Austrálii. Obávám se, že mnoho lidí to nepochopí a vzdají se návštěvy tak nádherného místa. Je plné srdečných lidí. V Cairns jsme se cítili mnohem klidněji a já jsem cítil vřelost a respekt místních lidí.
Rodina si krom toho taky stěžovala, že Michiko byla japonskými médii občas zobrazována i jako nějaká koketa, která se ráda dvořila cizím mužům a nedbala na nějaké nebezpečí. V reakci na negativní publicitu Austrálie nakonec zahájila turistickou kampaň, která stála více než 1 milion dolarů pro podporu bezpečnosti. A to je tedy k tomuto případu všechno, já asi nebudu nic dodávat, protože ten případ je vyřešený a já asi rozumím tomu, že otec toho kluka si pořád možná asi nechce připustit, že by jeho syn byl fakt schopný spáchat něco takového a hledá zatím něco jiného, ale já se obávám, že asi je ten případ vyřešený správně. Samozřejmě uvidíme, třeba se tam ještě někdy něco změní, ale zatím je to vyřešeno prostě takhle. Každopádně, pokud vám případ připadal zajímavý, budu ráda za lajky, odběry, komentáře a tak podobně. A jinak mě najdete ještě na kanálech Creepy Flower a Sleeping Flower a taky jsem ještě na Instagramu, na TikToku a na Buy Me a Coffee. No a to už by teda bylo pro dnešek úplně všechno. Mějte se krásně a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.